الجمانة تو الباب ده سيف من يجري ميتو تامنا لهدي لا Ej, kurva. No, už tady seš. Jdu se ještě neza. Já už to zapínám. Aha. Kde se? Co to sakra je? Já mám hasák. Jaký? Proč jdeš pozadu? Takže potom narazím do nějakého smrdá a pak ho umlátím tím hasákem. Nebo to není hasák, to je jenom klíč. Já mám strašně velkou citlivost na myši. Ano. To je klíč, to není hasák. To není hasák, to je klíč, no. No, tak já jsem si myslel, že... On ani není vidět, když se... Hej, tímhle... Ale můžem sprintit. No tak sprinti první. Ať se jmejš, tak tebe já žiju. Já hlavně nevím, co mám dělat. Musíš najít nějaký listy. A ne bugovat se do stromu. Kde seš? Tady za tebou. A jo. Oběž za mnou. Ty jsi debil. Prvým tlačítkem vypneš to, že jo? Baterku jsem si, že se ti ztratí. Jsem viděl jedno video, tady by měl být jenom někde barák, no. Uvidíme. Hele, letadlo. Tak jdem do něj. Do něj nepůjde určitě jít. Hledej jenom ten cár papíru. Ono nemůžeš chodit do stran, ty jo. Mám ho. Zraj! Já jsem malem pochcel, kámo. Kdo, ono to jde za náma pomalu, udrhej. Ty vole, co to bylo? Ty vole. To červený, co jsem viděl, kurva. Ochu, já se tak lek, ty vole. Ty za mnou? Jo, běžím furt. Byla malá kravina, vole. Už to u toho malém posral. No počkej, já tady se vracím zpátky, že jo, tak by to chtělo. No nemusíš, nemáme jít furt do... Ej, co? Nějakej, havran. No ale nějaký velký světlo tady bylo. Ale tady něco je. To byl nějaký megastrom. Třeba tady něco bude jako to... To není strom, to bude skála. Vole. No nech rozsvícenou, vole. Tady to je. Jdem to prohlídnout dál? Jo, určitě. Tudy nebo? Tudy nebo? Tudy. Aaaaaah! Kurva. Aaaaaah! Píšo, já se vám posrám. Ach, co to bylo, ty vole? Ještě, že jsem tam nekoukal, ty vole. Ochu, já tam čuměl tím směrem zrovna a najednou tam něco vylítlo, píčo. Ty krámo. Ty vole. Když budu chtít zabít nějakýho důchodce, tak... Já se na to vyseru do píči, vole, zase jsem se lek jak svině. Kde seš? Já jsem jakoby zase uprostřed té skály. Já jsi prdel.
Kde jsi ty? Žijím ty skály. Tak dáme sraz ve skále. Tady nejseš. Jsem. Uchu ty vole. Tohle dám zahrát nějakému duchoce, že budu chtít zabít. To už lepne. Ty vole. Nechceš jí první? Ne, dobrý. Hele, já zapnu tu, teda vypnu žárovku. A budu, a ty budeš svítit. Já se na to vyseru, vole, za tebou zas, vole. Hej, přibližuje se to, nebo ne? Tyba, už zase jsem se lek. Já ne, já jsem to nevěděl, pojď hůj. Jsem zrovna koukal na tebe. Hele, ono to jenom čumí. No, zkus k tomu přijít blíž a řekni tomu, že to jenom čumí. Ty vole, zas. Aaaa! Ono se to teleportlo. Kurva. Já se sleduju. Hej, já už nemůžu utíkat, čekej na mě, kámo. Musím se vydejchat. Protože nemůžu mají s tím hlasátěm, u teda klíče. Já nemůžu utíkat už. Jsi asi něco zlomil, nebo jsi nasral do gatí, takže už prostě nemůžeš. Ty kurva, ty vole, teď budem hledat ty dopisy, jo? Chtěl bych vidět tuhle mapu prostě z vrchu, víš co? Jak vypadá. To je nechlo svíce, no? No tak jo, no. Ale budem víc nápadný. Ale víc uvidíme. Hele, tady. Tady není tráva. Takže bychom mohli jít po té cestě. Tamhle si něco blejská, vidíš to taky? Jo, ale to se blejská všude, když koukne na tebe. No všude se to neblejská, protože tamhle nejsou stromy. Hukot. Co to je? Nemůžu, teď mám nasráno, tohle to pohle. Kde to je? Co jsme na zbytu, jestli to vláze? To píč. Hej, tamhle je stránka, já ji beru. Beru. Jak se bere? Tam jim. Musíme odsaď ho. Obíháme ten hřbitov. Oh no. To je, kdyby to nebylo jako v Zomboidu, tak ten panáček už je mrtvej, vole, z toho jak se vylechá. Do piči! Kde seš?
Na to je zvuk, ty vole, jak ho nahráli, kurva. No, super. Kurva. Jaký skladiště. Buď rád, že to není pila. A tady je. Na pile. Čekaj, co tam je napsaný na tom. Nevím. Nějaký ruský nebo co? No. Smile. To má nějaký hejtý. Ty píči, já jsem lak jak svině. Kudy se to spavne přímo u nás? Kudy já jsem mrtvej, teď už koukám na tvoji kameru. Pak. Uh-huh. Ty vole. Aaaaaah! Zdrej. Ty vole. Ty krávo. Jak se tam posral. Ty jsi udělal hromádku a do tý jsi to složil. Odpočinci kámo, nikam nespěchy. Smrt ještě počká. Vole. Och, čiže jsem tak mladej. Jak už bych měl fakt ty vole, třikrát infarkt. Ty vole, asi budu muset dát cigáro. Co já jdu taky ty vole. Aaaa, piči! Já nemůžu běhat. Ne, zdrhni ti debžo. Kurva, funkce jedním prstem, běž do prdele. Počkej, tady než chcípnu parkourem. Do piči. Do piči, co po mně chcete, kurva, jí sbírám dopisy, jak chcete. Třeba mě ten navádí, kudy mám jít? Ale drhat rovně, teďka před ním. Teď mám jít, kudy, co si kudy. Hele, kde to seš? Jo, to je zase letadlo. Tak to jdu přes letadlo, ne, tam byl ten jeden... Tam tudy nechoď. Tam je... Tudy jdu. Tak, jo. Nemůžu jít přes letadlo, tam byl ten červený zmrt, on mě sežral. Ne, že by udělali nějaký varování, už se objevili hnedka a zmrt. To bych strašil. Ty vole, já bych si to s tebou klidně vyměnil. Hele, počkej, běž doprava. Ne, doleva, no. A ještě doprava. Ne, doleva. Doleva ještě a rovně. A bude to, vole, to je hřbitov. Jo, to je hřbitov. Kuro! Viděl jsi ty červený oči? Ne. Au. Jo. Kde jsi viděl? Protože po mně hajzel, mě chce zabít. Jen jako kdyby mu jeden nestačil. Když nás chce na to, aby jsme mu postavili loď nějakou vesmírnou a dostali ho odsaď. K tomu jeden inženýr ale stačí, kurva. Já jsem ten doktorát ani neudělal právem. Jsem opisoval, kurva, nech mě. Vypadá to, že nikde není. Bucha už se mi spavne před hlavou. Ty jsem ho ztratil. Páka cesta. Páka fet. Já neslyším můj zvuky, takže pohoda. Slyšíš mě, ale to ti stačí.
sleduje mě. Hej, ale tam, kde nezdrhej nám, že jo, tam, kde byl, tak tam třeba něco hlídá, že jo, tak já bych tam ho spíš oběhnul. Jo, tak jo, já ho oběhnu, víš, mi zase vole prdne. Chci slyšet zvuky? Ne. Ladělej. A když jsem koukal na nějak to video, tak on začínal na nějaký cestě nebo co? Pičo! A teď jsem se nalek, teď začal křičet pozdě. To je nějaký vlkodlak, ne? Asi jo, no. Já budu oběhnout teda. Hele, utíkejte jí furt rovně. Já jsem tam tady trošku napravo, viděl nějaký... Tam svítí něco. Nebo to bude zase ten hřbitov. Jo. Kurva, běhám furt v kruhu, já se vždycky leknu, zdrhnu někam do prdele. On tě sežene na hřbitov. Tak ti se dát asi najevo, že už bys tam měl jít se připravit. Kurva, on je přímo za mnou! Já jsem se otočil, viděl z ty oči. Koukni ještě jednou. Já jsem mrtvej. Teď jdem na cikáru.